ahoj. Dneska poslední přednáška, já jsem poslední moje a myslím si, že i poslední blok celkově, tak jsem rád, že v takovém docela hojném počtu, to jsem ani nečekal, že se vás sejde tolik. Já se na začátek zeptám, kdo z vás je programátor? Super. Kdo z vás si myslí, že umí programovat? Dobře, a kdo z vás si myslí, že umí dobře programovat? No, že jste spokojen s tím, jak programujete a nestydíte se za svůj kód? Správně, programátor nemůže být nikdy spokojený. Přesně tak, to je jako muzikant, taky nikdy nebude spokojený. A když jsi spokojený, jak jsi akorát nemyšlený, já nebudu. To, co já vám tu dneska budu ukazovat, tak je něco, co se učí na, jestli ne první hodině, tak druhý hodině programování někde na základní škole. A přesto většina programátorů to buď vůbec nezná, a nebo to zná a nedodržuje. Vzhledem k tomu, že jste se tady všichni hlásili jako programátoři, tak jednu prezentaci přeskočím úplně. Já jsem pro vás totiž měl připraven dvě. Jednu o... anebo jinak. Kdo ví, co je to solid? Ruku nahoru. Anebo ruku nahoru, kdo neví, co je to solid? Dobrý. Takže nepřeskočím prezentaci a pustím ji tam. Solid je taková prima zkratka, která ukazuje to, co tady vidíte. Já to nebudu číst, protože to jakoby bylo úplně zbytečné, ale jenom hodně v rychlosti projedu, co ty jednotlivé věci vlastně znamenají. A vem je postupně. Single responsibility principle. Není nutné to číst, protože já vám pak ty prezentaci dám, takže je to čistě jenom pro vaší referenci. Ale co je tam důležitý? Každý blok kódu, já budu nejčastěji asi používat funkce, protože on se to jazyk od jazyka označuje jinak, tak by měla dělat, jak je tam napsáno, jenom jednu věc a měla by dělat dobře a bez vedlejších efektů. Docela pěkně je to dodržovan třeba v Linuxu na těch jednotlivých utilitkách, tam prostě úplně na všechno je utilitka, na sebemenší krávovinu a možná se až ptáte, proč, když existují jako tooly, který toho umí strašně moc, ale když máte tool, který toho umí strašně moc, nebo když máte metodu, která toho umí strašně moc, tak má strašně moc závislostí a velice snadno se tam zanese chyba. Něco je tady o počtu parametrů. Ve chvíli, kdy signaturu, jakýkoliv metody máte, že ta signatura je na 3 řádky a máte tam jako 50 parametrů, tak jako je něco jako sakra špatně, protože v tom se nemůžete vyznat, ani kdybyste byli Superman. Takže jenom si tohleto jako projděte potom sami v hlavě, já se na tom nechci moc zasekat. Nejhorší metody, které občas můžu najít, když dělám po někom code review, jsou takové metody, které mají ve svém názvu and nebo or. Když je někde napsáno bla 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 and bla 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 and bla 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 or bla bla bla, tak je mi jasný, že prostě tohle musí být 5 metod, protože jako když to dělá 5 různých věcí, proč je to kurňa jako pohromadě? Takže single responsibility principle, pokud tohle to dodržíte, že budete psát jednoduchý, krátký metody s krátkýma signaturama, tak se vám strašně snadno budou hledat chyby. Open-close principle, něco, co zase většinou není úplně dobře pochopen. Když to hodně zjednoduším. Budete mít třídu, která vám bude vypočítávat třeba poštovnu. A vy do té třídy potřebujete nakrmit tu adresu, tak tam prostě do signatury dáte jako ulici a město a číslo popisn. No, dobrý, pak ale ten váš e-shop třeba, v kterým to používáte, tak jako expanduje za hranice a vy tam najednou musíte přidat stát. Jo, a musíte do toho šahat.
tím jste jakoby tenhle ten princip porušili, protože signatura by měla být nedotknutelná, měla by být navržená tak, aby byla dostatečně otevřená, aby zvládla cokoliv, ale uzavřená, aby když se podíváte na první verzi svého kódu a poslední verzi, kde mezi těmi 200 iterací, tak ta signatura bude vypadat furt stejně. V případě té adresy je hrozně jednoduchý, nebudete tam cpát jednotlivý položky té adresy, ale dáte tam nějakou třídu adresa, která bude dostatečně otevřená, že ji můžete kdykoliv rozšířit, zároveň ale ta signatura bude uzavřená, že se nebude měnit, vždycky tam budete dávat jenom jeden parametr, který je sice generický, složený, ale nemění se, nezměněná signatura. Nechci se zase na tom zaseknout, aby jsme stihli to, co vám tu chci ukázat potom. Liškův princip zaměnitelnosti. Pokud někde používáte dědění, tak musíte zachovat to, že pokud použijete někde poděděný objekt, tam, kde se očekává rodič, tak to musí fungovat a nesmí to nic rozbít. Když občas vidím, jak některé třídy mají prostě new a teď prostě nějaký přepisou nějakou metodu, která už byla nadefinovaná u rodiče, tak za tohle by si ten programátor zasloužil jako zastřelit. Tohle prosím vás nikdy nedělejte, protože nevíte, co vám do té vaší metody někdo nacpe. Takže pokud už jednou něco zadefinujete v rodiči, tak buď to je zadefinován dobře a musí to být úplně stejně i ve všech potomcích, a nebo jste blbě někde udělali návrh a prostě to předělejte. Takže nikdy neměňte stávající implementace u poděděných objektů. Je tady jedna jediná výjimka, ale zapomeňte na ní, ani tam by to nemělo úplně být. Interface segregation. Tohle dost souvisí s návrhem závislostí ve vašich knihovnách. Dost často vidím, že systém, který třeba jenom backendovej, který má něco dělat, tak má jedno všeobjímající restový apíčko, kde je prostě 258 metod a dělají úplně všechno, od autorizace přes business logiku a tak dál a tak dál. Zase je to něco, v čem aby se prase vyznalo. Zkuste logicky k sobě dávat věci, které k sobě patří, a nedělejte jedno generické rozhraní pro úplně všechno. Zdravý rozum, dostaneme se k tomu za chvíli. Já jenom tím, že se budu na ten solid odkazovat občas, tak chci, aby jsme věděli aspoň trošku o co jde. Dependency inversion principle. Kdo z vás zná a používá kontejnery? Já jsem se zeptal blbě. Nemyslím tím teď, myslím tím dependency kontejnery, dependency injection. O něco víc rukou, to jsem rád. Ta první věta. Konkrétní musí záviset na abstraktním a nikoliv. Když budete mít nějakou všeobjímající třídu, tak ta nemůže být závislá na nějaký konkrétní implementaci nějakého databázového driveru někde. Co když, pane bože, tu databázi budete potřebovat vyměnit databázi A za databázi B? Znamená to, že v tom všeobjímajícím objektu, od kterého všichni dědí, to všechno vyměníte? No pak to v životě nedotestujete. Obecní třídy nesmí záviset na konkrétních implementacích, protože potom nejdou ani testovat, nejdou dělat unit testy. Když máte nějakou třídu, která je závislá na databázi, tak prostě jí dejte interface, pomocí kterého na tu databázi může šahat, pak si udělejte 10 implementací toho interfejsu pro každou jednu databázi, včetně 0 databázek, na který to testujete, a postupně jí to předhazujte. Nikdy implementaci nedávejte do té závislé třídy. Kdyby to bylo hodně nejasný, pořvávejte na mě, ale říkám, nechci se u tohohle úplně zabít, aby jsme to stihli.
Inversion of control, to s tím souvisí, ty IOC kontejnery, v podstatě jsem to řekl. Když dodržíte ty interfejsy, tak jak jsem teď řekl, a ty závislosti, tak si můžete dovolit konfiguračně prohodit databázi A za databázi B. Napíšete váš program oproti Oracle a jenom konfigurací to můžete změnit, že to najednou poběží proti DB2, protože tam prostě jenom přidáte implementaci nějakého interfejsu, který to rozšíří o další databázi. Tak a to je doufám všechno, dependency injection už ne, ona to byla prezentace pro nějak někam jinam, ale teď se vrhneme na to, co se vrhnout chcem a aspoň trošku doufám, že máte povědomí o tom, co je to solid nebo solidní programování, jak se tomu pěkně česky říká. Já už dělám programátora docela dlouho a už jsem viděl ledacos. Začínal jsem kdysi na nějakých 8 bitech na nízkoúrovňovém programování. Dostal jsem se přes různý Delphi a podobně, až jsem teďko nakonec zakotvil u .NETu, ale to, co budu ukazovat, platí obecně pro jakýkoliv jiný, řekněme, vysokoúrovňový jazyk. Takže pokud někdo programujete čistě v Assembleru a očekáváte, že se ode mě dozvíte něco zajímavého, tak vás zklamu, nedozvíte. Všechno, co budu říkat, se týká nějakého víceúrovňového programování. Jak se vůbec pozná čistý kód? Tohle to jsem si vypučil z jednoho komiksového stripu a myslím si, že naprosto perfektně jako vystihuje, jak vypadá dobrý kód a jak vypadá špatný kód. Když dáte špatný kód někomu na review, aby to po vás zkontroloval a on vás po půl hodině bude chtít zabít, tak jste asi nenapsali úplně pěkný kód. Pokud jenom prohlásí, že on by to sice napsal líp, ale v zásadě je to dobrý, tak jste asi odvedli dobrou práci a můžete na sebe být docela hrdý. Jaký jsou úplně nejelementárnější rozdíly v čistém kódu? Zkuste si jen tak jako sami zapřemýšlet, jak vypadá váš kód, když se v něm snažíte něco najít. Je to tak, že je to nějaká prostě džungle, kde prostě vy sami po 14 dnech nevíte, kam jste zrovna schovali implementaci něčeho, co jste psali. Máte, ono to koukám, není úplně vidět, máte nějaký spousty kruhových závislostí ve svých třídách a podobně, anebo máte takovýhle pěkný uklizený park, kde prostě kouknete se po tom kódu a jasně vidíte, jo, tahle třída něco dělá tohle, tahle třída dělá tohle. Tohle tak jako zapřemýšlejte si, kde se asi pohybujete a pokud se pohybujete v té první lajně, tak tahle přednáška je přesně pro vás a já vám zkusím dát pár tipů, který jsem za těch zhruba 25 let, co programuju, jako pozbíral a nějakým způsobem si v praxi na týmech, jejichž jsem byl součástí, ověřil, že funguje. Existuje jedno základní pravidlo a pokud si tohle jedno základní pravidlo dneska tady odsaď odnesete, tak ta moje přednáška měla smysl a stanou se z vás lepší programátoři. Tohle je to pravidlo. Vždycky, když dopíšete cokoliv, tak se na to podívejte a řekněte si, jestli je to něco, co byste chtěli od někoho přebrat a pokračovat v tom, anebo jestli je to totální srágora, za kterou byste se nejradši jako ani neviděli a stála by za to spláchnout do záchodu. Pokud ten váš kód nevypadá tak, jak byste chtěli, aby vypadal kód od ostatních, tak já vám dám pár takových tipů. Jak jsem říkal, všechno, co tady budu ukazovat, tak se týká hned první hodiny programování. A hned na první hodině programování se učí něco o tom, jak nazývat proměnné, jak nazývat metody a podobně.
Já tady mám takovou jednu ukázku. Všechny ty ukázky jsou prosím vás z reálných projektů, který jsem po někom přebral a po někom kontroloval. Tady byl takový jako prima projektí, kde jsem našel tyhle ty dvě metody. Zkuste si jako někdo tipnout, co ty metody vlastně dělají. Nějaký nápad? Docela dobrý tipy. Když jsem se potom kouknul, co dělají, a zkusil jsem je pojmenovat smysluplně a tak, jak se většinou ty metody pojmenovávají, tak jsem zjistil, že ty dvě metody dělají tohle. Případně, kdo má rád češtinu, tohle. Jo. Takže nevím, který chorej mozek dokázal vyprodukovat. Jedin, co jsem z toho dokázal pochopit, je, že MDL je modul, main je název toho modulu, který má podmodul math a tak dál. Takže prosím vás, když něco pojmenováváte, zkuste se zamyslet, jestli už někdy někdo takovou metodu někde nepojmenoval a jestli ho třeba nemá nějakou, jako, nějaký název, který by byl jako dobrý a běžně zažitej. Používejte jako významový slova. Tady jako ani jedno z těch slov jako není významový. Tohle už každému něco řekne. Smysluplně ty metody odlišujte. Tady to jsou metody, které jako spolu tak nějak jako souvisí, ale z těch názvů jako fakt se to nedá tipnout. Nezavádějte si do vašich kódů, pokud jako tím nejste nucen něčím nějakým externím jako nějakou externí závislostí. Nezavádějte tam tadyhle sto. Tohle to jako nějaký definice modulů a podobně. To je technika stará tak jako 20-30 let v době, kdy veškerý zdrojáky byly v jednom jediném textáku. Dneska ty moderní IDčka tohle to všechno dělají za vás. Nesnažte se ty názvy nějakým způsobem overengineeringovat. To je to nejhorší, co můžete udělat. Protože věřím tomu, že ani autor jako po měsíci, kdy se tady k tomu vrátil, absolutně jako netušil, co by to tak mohlo dělat. A to ještě nechtějte vidět tu implementaci, co byla vevnitř. Když už jednou použijete nějaký pojmenování, buďte konzistentní. Když už jednou vyprodukujete tohleto, tak to prosím vás používejte aspoň úplně všude, kde je metoda, která dělá to samý. Není nic horšího, než když vymyslíte 20 takovýchhlech názvů pro 20 metod, které dělají skoro to samý. Jako to je něco, za co by se mělo střílet. A já už jsem to zmíním to ještě jednou, používejte významové věci. Pěkná ukázka je tenhle ten kód. Zkuste si tipnout, co tenhle ten kód dělá. Jako jen tak jako biznisově, co asi dělá. Nějaký nápad? Co když jenom lehce změním názvy proměnejch, identický kód, dokážete poznat teď, co ten kód dělá? Cítíte ten rozdíl? Tohle a tohle. Úplně to samý. Ve finále v těch strojových instrukcích to bude identický. Ale tady v tom se vyzná autor prvních 5 minut, dokud neopustí tu metodu. Jakmile ji opustí, jak už netuší, co to dělá. Tohle tam zůstane pro všechny a je to ta nejlepší dokumentace, jakou můžete mít. Používejte, prosím vás, smysluplné názvy. Další věc, na kterou si dávat bacha, a to je něco, co jako do dneška nechápu, když to někde vidím. Dávejte si bacha na nuly, očka, jedničky, lka, když pojmenováváte. Je sice pravda, že dneska si může dát kdokoliv jakýkoliv font, ale snažte se toho vyvarovat. Prostě jsou nějaký znaky, které můžou být u nějakých fontů u sebe zaměnitelné, dávejte si na to bacha. Jednou jsem přebral jeden produkt, který byl částečně vyvíjený v Číně
A protože byl vyvíjený v .NETu, ale ono je to jedno, ono to dneska umí Java, v podstatě všechny dnešní jazyky umí pracovat s Unicodem, tak prakticky všechny proměny a drtivá většina názvů procedur a funkcí byly pojmenovány takhle. Upřímně, 3 měsíce trvalo, než jsme napsali tool, který nám tadyhle jako ten rozsypaný čaj přepsal na IEKL a podobně. Sice to furt nebylo ono, ale furt to bylo lepší než tohle. Nesnažte se být jako takový, že si řeknete, no tak můj kód určitě budou číst jenom Češi, tak já tam použiju háčky, čárky. Jinak to samý jsem pak viděl o pár měsíců později s azbukou a to samý jsem viděl potom asi o rok později s takovejma těma klikyhákama, co se používají na Blízkém východě, já nevím, jak se ta jejich abeceda jmenuje. Takže dávejte si na to bacha. Zároveň si dávejte bacha na mixování jazyků. Dneska skoro každý programátor chce být světový, tak všechno pojmenovává anglicky. To je jako většinou docela super. Problém je, když dojde k tomu, že jeho angličtina není dost dobrá na to, aby pojmenoval něco, co stěží pojmenuje v češtině. No, v tu chvíli buď jako se snaží a jde na nějaký translátor a zkusí to přeložit a vyplivne z toho něco, co jako nikdo jiný nepochopí, už ani on, anebo řekne OK, tak tady to nedám, tak tady to jednou pojmenuju česky. Když už se rozhodnete něco pojmenovávat anglicky, tak u toho prosím vás zůstaňte. Nikdy to nemixujte. A když už to budete pojmenovávat česky, což taky není špatně, nepoužívejte háčky, čárky. Maďarská notace. Já doufám, že maďarská notace už vymřela. Kdo z vás ví, co je maďarská notace v kódu? 4, 5 lidí, 6 lidí, 7. Tak to prosím vás rovnou zapomeňte. Pro ty ostatní. Maďarská notace se používala dřív před 20-30 lety, kde prefix každý proměn určoval její datový typ. Takže celočíseln začínaly int, pole začínaly array a většinou ještě kolika bytový nebo bitový jsou a podobně. Hodně programátorů to používá do dneška. Když je něco číslo, tak to prostě začíná int nebo dec a pak pojmenování. Jako, proč to kurňa děláte? Je to proto, že jako programujete v Notepadu? Protože dneska všechny ty moderní IDčka najedete na tom myši a ono vám to řekne, hele, tohle je integer. Prosím vás, maďarská notace, jestli jste se ji nikdy nenaučili, tak už se ji ani neučte. To samý s prefixama, já už jsem to řekl předtím. Prefixy, zlo, hrozn. Až na drobné výjimky, které si ukážem. Tak, co tam máme dál? Názvosloví. Názvy tříd by vždycky měly být podstatné jména. Když to nic nedělá samo o sobě, ta třída sama o sobě nic nedělá, to je jenom obálka pro to, co bude něco dělat, tak tam nepoužívejte slovesa. Naopak, ty slovesa používejte v názvech metod. Nejlepší dokumentace je totiž slušně napsaný kód. Když tohleto, tyhle ty dvě věci dodržíte, tak můžete skoro úplně zapomenout na jakýkoliv dodatečný komentáře ve vašem kódu. Když smysluplně pojmenujete třídu, když smysluplně pojmenujete metody, které v té třídě jsou, tak už by ten člověk musel být fakt debil, aby k tomu potřeboval ještě nějaký další vysvětlení. Přetížen konstruktory. Já jsem toto vytáhl tak trošku, ono to k tomu názvosloví moc nepatří, ale přetížený konstruktor je zase zlo, za který by se mělo střílet. Když chcete, aby ta vaše třída byla zkonstruovatelná tu ze stringu, protože je to nějaký JSON, tu z nějakého XML, tu z nějaký binární podoby, tak to prosím vás nedělejte přes konstruktory. U toho konstruktoru, to jméno je furt stejný, vy to tam nemáte šanci nějak rozlišit. Když už tohle chcete udělat,
použijte nějaký statický metody. Že ta vaše třída bude mít statickou metodu a vy tam můžete říct, hele, tady tomu předhoď něco, tady tomu předhoď JSON, from JSON, předhoď tomu ten JSON a já ti vytvořím klon sama sebe. Ale přesně podle té metody poznáte, co tam máte nacpat jako parametr. U toho konstruktoru to nikdy nepoznáte. Třída, podle mě slušná třída, by měla mít jenom bezparametrický konstruktor a nic jiného. Tak, ty se dají předávat dvojím způsobem. Buď skrze konstruktor, což jsem řekl, že by nemělo být, ale pokud v konstruktoru je interface, tak to ještě beru, to je ještě slušný. Ale všechny dependency injection frameworky to umí krom konstruktoru předávat i přes parametry. Takže vy tam můžete mít, ta třída může mít 20 parametrů, který tam vytvoří se prázdná, bez ničeho, a ten dependency injection container to nacpe do těch parametrů. Ale jak jsem řekl, pokud jsou to interfejsy, ještě dobrý, ale pokud ten konstruktor opravdu slouží k tomu, abyste to skonstruovali z nějaký vaší vlastní serializace, nepoužívejte to, používejte tohle. Já jsem možná to trošku zamotal. Pokud ten konstruktor je jeden jediný a používáte ho pro nějakou inicializaci, tak jako super. Ale pokud už ty konstruktory jsou dva, tři a pokaždý je tam jiný datový typ a cpe se tam něco jiného, tak už je to hrozně špatně. Takže na nějakou inicializaci, že ano, potřebuji vytvořit objekt na základě nějakého jiného objektu. A je to jeden jediný konstruktor, nikdy se to jinak nevytváří, tak pak ano. Ale pokud se to má deserializovat z 20 různých formátů, tak je to hrozně špatně. A samozřejmě gettery, settery, úplně to nejlepší, protože dneska obecně, vzhledem k tomu, že je všechno asynchronní, všechno dynamický, tak je opravdu nejlepší, když konstruktor je bezparametrický, aby si ho kontextově ta stavová mašina, která tam běží, mohla vytvořit kdykoliv a jeho iniciální parametry tam nacpat skrz nějaký propertky. Mm-hmm. Tak k tomu si knihovny, tak budu mít toho React a budu tam mít tři konstruktory, jeden má jenom s velikostma, další ještě XY a plus ještě pár, tak to je taky špatně? To je taky špatně. Já nechápu proč pořád. Protože vemte si, že vy uděláte 20 konstruktorů k jedné třídě. Vy jako autor asi možná víte, k čemu to je, ale ty to někomu dáte a on řekne, kurňa, tohle potřebuji jako seskládat a teď co mám do prčic použít? Mám jako vytvořit nějaký JSON a nacpat to tam, nebo tam mám dát ty jednotlivé hodnoty? On nezná tu implementaci, takže mu zbytečně jako stěžujete život. Když tam místo toho použijete tohle, tak on vidí, ano, je tam 20 statických metod, a to jméno té statické metody mi říká, co to vlastně dělá. Je to špatně z toho důvodu, že ten konstruktor má jenom jeden název a vy tím názvem nerozlišíte, proč by měl použít integer, proč by měl použít JSON, proč by měl použít string. Tady u toho mu to přímo v tom kódu vysvětlíte, proč by ho měl použít. Proto je to špatně. Omezení počtu parametrů. Vlastně říkáme, můžu vytvořit čtverec s pozicí, velikostí a barvou a potom dáme možnost vytvořit čtverec, který bude mít třeba pozici 0,0 a různý rozměry plus barvu a pak defaultní, který bude na pozici 0,0 a bude mít statický prostě rozměry barvu. Pak použít defaultní parametry. To znamená, on tam ty parametry nemusí napsat, ale ty parametry jsou jakoby povinné, nebo jsou, ty parametry tam musí být, ale vy můžete vynutit si defaultní hodnotu. Dneska to Java to umí, .NET to umí, Python to umí, většina jazyků to umí, že vy si nasekáte metodu, obecně jakoukoliv, konstruktor nebo metoda, která bude mít 10 parametrů a posledních 8 budou nepovinné, protože vy tam vždycky řeknete, že default je 5, default je ahoj. Pak ano, ale jedna jediná metoda, jeden jediný konstruktor, a těch tam není 20. Tak. Když už se rozhodnete něco nějak pojmenovávat,
tak to pojmenovávejte vždycky stejně. Tady jako jsou různé možnosti, jak můžete pojmenovat nějakou metodu, tady jak nějaký objekt, ale když se pro to jedno pojmenování rozhodnete, tak už se ho držte. Ne, abyste tam měli jednou fetch, jednou get a po třetí ještě něco jiného, případně on tam dali ještě česky. Rozhodnete se pro nějaký název, dodržujte ho. Vždycky, když píšete kód, tak si musíte uvědomit, kdo se v tom kódu všechno bude hrabat. Jestli to budete jenom vy, o to byste měli být pečlivější, abyste byli efektivnější, a nebo jestli to bude číst někdo další a kdo to vlastně bude číst. Některý kód třeba budou číst nejenom programátoři, ale možná i nějaký business analytici, protože třeba ty vaše metody se budou moc použít v nějakém skriptovacím jazyku. Zapřemýšlejte si nad tím a uspůsobte tomuto názvosloví. Něco, co zná úplně každý programátor, nezná ten business analytik, který by ty vaše funkce, který pro něj připravujete, by nemusel ty názvy, který pro něj připravujete znát. Ono se s tím spojí i to, že když už něco se nějak jmenuje, něčemu se nějak říká, jako třeba ta adresa, tak tomu vždycky říkejte adresa, ale neříkejte tomu třeba místo pro doručení balíku, ale říkejte tomu vždycky adresa, aby všichni věděli, co to je. Vyvarujte se jako nějaký přehnan kreativity. Obecně složitá konstrukce o vás neříká, že jste dobrý. Složitá konstrukce o vás říká, že se jenom snažíte ostatním ukázat, jak jste geniální. Čím jednodušší, geniální programátor napíše i složitou věc hrozně jednoduše. Ale úplně každej dokáže napsat i extrémně jednoduchou věc tak složitě, že to po něm nikdo nepřečte. Tak. Řekneme si něco málo o členění toho kódu. Teď jsme si prošli názvosloví a opravdu zkuste se zamyslet. První hodina programování a kdo z vás tohleto zná a dodržuje. Druhá hodina programování. Jak má vypadat funkce? Je tady pár takových typů, zase berte to spíš jako referenci, nechci se u každý z toho zaseknout. Ale důležitá věc, kterou zase, když byste si s psaním funkcí měli odnést jednu jedinou věc, odneste si prosím vás hned tu první. Funkce se musí vejít na obrazovku, ať už to znamená cokoliv. Pokud se na obrazovku nevejde, tak je hrozně složitá a měla by se rozsekat. Funkce by měla dělat jednu jedinou věc. Pokud potřebujete, aby k té jedné jediné věci jste udělali 20 dalších, tak to necpěte do jedné funkce, ale udělejte na to 20 speciálních funkcí. Navazuje to na to, co jsem říkal na začátku. Spousty jednoduchých úloh. Proč by se měla vejít na jednu obrazovku? Ve chvíli, kdy debugujete, tak abyste ji viděli celou. Abyste se v ní vyznali, abyste nemuseli listovat jako, jasně, tady používám nějakou proměnou, co ta proměna vlastně znamená, čím jsem ji inicializoval. Funkce, když se vám vejde na jednu obrazovku, tak si ušetříte extrémně mnoho času při debugingu. Pár věcí ještě, které vypíchnu. Zapomeňte, že existuje switch. Dneska všichni se ohání objektovým programováním a prakticky v každém kódu, který jsem kdy dostal do ruky, tak jsem našel aspoň jeden switch. Jako pěkný, ale když už někde jako jsou nějaké možnosti, proč si proto nevytvořit nějaký separátní třídy? Menší kód, přehlednější, snadnější udržovatelnost. Když budete přidávat ty switche, no tak ta jedna metoda vám bude bobtnat. Takhle budete mít jednu metodu, jeden interface a budete jenom přidávat implementace. Zapomeňte na to, že existují switche, prosím vás. Hrozný zlo. Ten, kdo to vymyslel, by zasloužil, aby mu to někdo vysvětlil. Exceptions a return code. Dost často vidím, jak programátoři pro přenášení chybových stavů používají error kódy. To je to nejhorší, co můžete udělat.
Vemte si, že každou jednu metodu, která vrací error kód, tak vy zavoláte a pak musíte očekovat, co ten error kód znamená a začít to větvit. If, bla, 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 bla. Kdežto, když tam prostě vyhodíte exceptionu, jako ty blbče, co jsi mi to sem nacpal za parametry, no tak on tam bude mít jeden velký try catch od začátku až do konce, jenom jeden, a nemusí tam řešit miliardy ifů při volání jednotlivých funkcí. Prosím vás, zapomeňte na error kódy a naučte se používat exceptions. A pokud mi někdo začne oponovat, že exceptions jsou drahý, exceptions jsou drahý pouze pokud se vyvolají. Pokud se nevyvolají, tak stojí nula. Pokud píšete takovej kód, který extrémně často vyvolává exceptions a proto je to drahý, tak prosím vás, přestaňte programovat. Jedno pravidlo, který vám hrozně pomůže ve vašem programování. Tuhle postavičku asi znáte. Česky se jmenuje tuším Lenoch. A jestli chcete být dobrý programátoři, musíte být líní programátoři. Já vám vysvětlím proč. Hrozně často vídám někde, že potřebuju nějakou funkci. Já už mám nějakou takovou podobnou, která dělá něco podobného. A tak já si to jako vykradu, trošku to upravím a už to začíná. Ctrl-c, ctrl-v, tady umažu řádek, jeden připíšu, a super, mám to hotový. No jenže pak tam tu funkcionalitu máte dvakrát. Potřebujete ji změnit a jste v prdeli, protože už to v životě nedohledáte. Dejte si tu práci s tím, tu původní metodu přivohnout, zjednodušit, rozpadnout na dvě, na tři, abyste nemuseli dělat Ctrl-C, Ctrl-V. To je opravdu, jako tyhle klávesové zkratky nám byl čert dlužnej. Deklarace konstant. Když někde používáte něco, co fakt používáte úplně všude, nedeklarujte to, pane bože, v kódu, ale nadeklarujte si konstanty. Jednak tam budou nějaký statický volání, nebudou tam dynamický jumpy a přepočítávání paměti, takže to bude stokrát rychlejší. A hlavně budete to měnit jenom na jednom jediném místě. Spolu s tím souvisí načítání konfigurace. Když někde máte konfiguraci, nesnažte se, aby každá metoda, která s tou konfigurací pracovala, aby si ten konfigurační file parsovala. Prosím vás, udělejte si jednu jedinou metodu, která to bude parsovat, která bude statická a budete ji používat úplně všude. Není nic horšího, než když si parsujete nějaký vstupní parametry na každém místě, kde je potřebujete. Tak, druhá hodina programování. Třetí hodina programování a už poslední, kterou vám tu dneska ukážu, komentáře. Bohužel skoro všude se učí, dávejte tam komentáře, protože jinak váš kód nikdo nepochopí. Pokud někde musíte dávat komentáře, tak jste zapomněli to, co jste se naučili v první hodině. Nepoužíváte dobrý názvy. Nejlepší komentáře jsou žádný komentáře. Nejlepší komentář je dobře napsaný kód a čistě napsaný kód. Všude, kde si sami pro sebe anebo pro někoho jiného musíte do kódu napsat komentář, tak vám automaticky říká, že ten kód je špatný a musíte ho přepsat. Takže vždycky, když někde budete chtít napsat komentář, zamyslete se nad tím, přepište to. Druhá věc. Mám kód, potřebuji něco změnit. Co kdybych ten původní kód ještě někdy potřeboval? Tak já ho zakomentuju. Prosím vás, když tohleto si řeknete, kdo tohleto používá? Já to dělám taky někdy. Půlka. Prosím vás, víte, co je to verzování zdrojového kódu? Znáte Git třeba? A víte, co dělá? Git vám verzuje a vy se dokážete vrátit k tomu, co jste v tom kódu měli předtím. Proč kurňa do komentářů? Vždycky je jednodušší se podívat, jak jste to měli předtím. Ten kód se s tím hrozně zprůhlední, zjednoduší. Nikdy nekomentujte žádný kód, prostě ho smažte.
Jakmile ho zakomentujete, vy se k němu stejně už nikdy nevrátíte. On tam zůstane na věky. Jenom to bude bordel, plevel, nebude to čitelný a i když pak budete mít metodu na jednu stránku, tak tam další dvě stránky v tom budou komentářů a z té budete přeskakovat. Prosím vás, nekomentujte. Vždycky komentář rovná se blbě napsaný kód. Komentář blbě napsaný kód. Tak, přetah jsem o kolik? O 5 minut? O 2 minutky, to je dobrý. Tak ještě budu pokračovat. Mám tam ještě asi 60 slajdů, ale já jsem řekl, že dneska stihnu 3 hodiny programování. Pro nás všechno to, co jsem tu říkal, 100% znáte. 100% jste to někdy slyšeli. Zkuste občas se vrátit jako ke kořenům toho, kdy jste se to programování učili. Nesnažte se být za každou cenu geniální a naučit se 148. způsob, jak programovat asynchronně. Naučte se tyhle ty základy. Hrozně vám to zjednoduší život. Určitě to znáte, když píšete program úplně od začátku, jste strašně efektivní. 20 funkcí za den napíšete. Postupně, jak toho kódu přibývá, vy to potřebujete upravovat, tak to padá a ve finále jste někde na 1 funkci za týden. Není to proto, že už byste toho měli napsaného tolik a už jste jenom došperkovávali. Je to proto, že prostě ten kód píšeme blbě a nejsme schopni se v něm vyznat. Zkuste zvednout ruku, kdo napsal program a za 14 dní, za měsíc, za čtvrt roku už se v něm nevyznal. Super. Já bych to tímhletím asi utnul. Prezentaci dostanete a vždycky, když se vrátíte k nějakému kódu, kterýmu nebudete rozumět, tak si prosím vás vyčleňte 30 minut a tu prezentaci si pusťte a nad každou jednou větou se zkuste aspoň 5 minut zamyslet, jestli jste tohleto dodrželi. Díky.